Čau lidi, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. Možná jste si hnedka po první větě všimli, že ten zvuk je najednou úplně jiný. Je to tím, že jsem se konečně dokopal k tomu, abych si objednal klopový mikrofon, takže by ten zvuk teď v těch videích měl být mnohem lepší. Neměla by tady být slyšet ta ozvěna, která tady vzniká v té velké kuchyni. A myslím si, že by celkově teď ty videa měly mít tu zvukovou kvalitu zase o něco lepší. Takže to jenom na začátek. A co dneska budu dělat? Dneska se pokusím udělat vonavou křehkou kachnu, tak jak ji znáte z asijských bister. Ano, přesně takhle ji oni nazývají, vonavá křehká kachna. Vždycky mě zajímalo, jak se tato kachna dělá, protože samozřejmě to kachní prso není připraveno jako minutkový steak, to už je vidět na té struktuře. Takže jsem si našel recept přímo z vietnamského bistra, kde vlastně ten postup je ukázaný. A já to podle toho dneska zkusím udělat. Uvidím, jak je to složitý nebo jednoduchý. Musím teda říct, že časově je to trošičku náročnější, ale na přípravu je to strašně jednoduchý. V minulém videu jsem pozdravil dva fanoušky a vy jste v komentářích psali, že byste chtěli pozdravit taky. Mě to samozřejmě problém nedělá. Takže jsem vybral hnedka tři. A ty teďkon chci pozdravit. Takže já zdravím Martina, ahoj Martine, pak zdravím Lenku a Janu, zdravím vás, a pak bych chtěl pozdravit Tomáše. No a kdo by chtěl pozdravit v dalším videu, tak napište komentář, není vůbec problém. No ale já si myslím, že keců na začátek už bylo dost, a teď jdeme co? Jdeme vařit. A co k tomu budeme potřebovat? No tak samozřejmě potřebujeme k tomu ty kachní prsa, protože z toho se to samozřejmě dělá. Já jsem koupil kachní prsa, vlastně, které jsou chlazený, nejsou zmražený, protože samozřejmě zase ta konzistence toho masa je lepší, když není zmražený. Koupil jsem vlastně ty prsa z kostí, tu kost jsem si z toho vyříz, abych měl vlastně takhle dvě prsa v celku. Ty prsa se samozřejmě budou vařit. Ano, slyšíte správně, budou se vařit zhruba 60 minut a pak se dále upravovat. No a další ingredience vám samozřejmě ukážu ve videu. Takže dáme si vařit vodu. Já jsem teda dal vodu do papiňáku, což je tlakový hrnec klasický. Budu tam ty prsa vařit o to míň. Takže v klasickém hrnci bych je vařil určitě ne míň jak hodinu. Možná by bylo úplně nejlepší zhruba nějakých 90 minut. V tom papiňáku budou stačit, když je povařím slabou hodinku. Do toho hrnce si přidáme sojovou omáčku. Já mám tady sojovou omáčku, která není fermentovaná. To znamená, že v ní není žádný glutamát ani jiné další přichucovadla. Je teda dost silná, takže já dám této omáčky 1,5 polévkové lžíce, protože je dost slaná. Dál tady mám nakrájený zázvor, je to zhruba půlka kořené, mám ho nakrájený na větší kousky, takže ten přidáme taky do vody. Dál tady mám celou skořici, takže dám tam takhle zhruba jeden ten špalíček. Dál tam přidáme badián. Badián je vlastně takovýhle koření, který vlastně voní jako pendrek, taková ta černá pochoutka, ta sladkost. Toho badiánu tam nedávejte tam určitě celý ten květ, protože on je dost aromatický a bylo by to hodně cítit. Takže já tam dám zhruba asi dva kousky z toho květu a přidám zhruba jednu kávovou vrchovatou lžičku soli. Tady asi opravdu záleží na tom, jak slaná je ta sojová omáčka. Takže klidně tu vodu vemte na lžíci a ochutnejte, aby byla dostatečně slaná. Tak, já ji zas tak slanou nemám, takže tam přidám ještě jednu lžičku soli. A do té vroucí vody přidáme ty kachní prsa. Ta voda se musí vařit proto, aby se nám to prso okamžitě zatáhlo. Ty prsa si tam trošičku rozprostřu, aby mi to neleželo na dně. Tak, paráda. Ten papiňák si teďkon zavřu a jak jsem říkal, budu to pod tlakem vařit zhruba lehkou hodinku, možná 50 minut. Vy, co nemáte tlakový hrnec, vařte to určitě nejméně hodinu, ale samozřejmě můžete i klidně těch 90 minut. Takže kachní prsa se nám uvařily, jsou krásně měkoučký.
Vidíte, že se teda rapidně zmrzkly, ale to je úplně u kachních prsou normální, i když je budete dělat jako minutku, tak se vám trošičku zmrzknou. My ale teď potřebujeme položit někam třeba na talíř a nechat ty prsa vychladnout. Oni by správně podle toho receptu měli chladnout 4 hodiny. Ale tím, že už je venku docela chladno, tak já je dám ven a myslím si, že za hodinku s nima můžeme pracovat. Musí se nechat vychladnout hlavně proto, protože se budou smažit. Ale hlavně se nechávají vychladnout kvůli tomu, aby v nich ten tuk, který tam je, to kachní sádlo, tak aby stuhlo. Aby bylo krásně tuhý a aby nám z toho při tom smažení nevytejkalo ven. Ten vývar, co máme v tom hrnci, tak samozřejmě teďko nevylejeme. Z toho budeme dělat ještě k tomu tu výbornou omáčku. A zatímco nám chladnou ty prsa, tak si připravíme omáčku. Vem si nějaký menší hrnec, rozpálíme si olej, orestujeme si cibulku. Když máme tu cibulku orestovanou takhle jenom do zlatova, tak vlastně přidáme mrkev a nakrájený pórek, jenom tu zelenou část. Tu mrkev tam mám jednu menší, toho pórku by mělo být zhruba stejně jako té mrkve. Malinko to ještě orestuju. Teď tady mám ten vývar, vlastně z těch prsou, zredukoval jsem si ho zhruba na půlku a to vlastně použiju na tu omáčku. Přivedeme to k varu, necháme to vařit opravdu jenom na mírno. Já tam teda ještě nakonec přidám trošičku rybí omáčky a malinko to zahustím. Takže to nechám pod pokličkou, zhruba 15 minutek, než nám změkne ta mrkev. Takže máme povařenou tu mrkvičku. Tady jsem si rozmíchal ve sklenici trošku kukuřičného škrobu a studenou vodu, zhruba jednu polévkou lžíci. Tak lejeme to tam opravdu jenom postupně, protože nechceme z toho mít úplnou želatinu, takže potřeba tam vždycky nalejt trošku. Tak vidíme, že to je málo, tak si ještě přilejeme. Tak ještě tam trošku přileju. Tak teď už cítím, jak to opravdu tuhne, což je dobře. Tak v tomto momentě já si to trošku stáhnu. Nechcem, aby se nám to úplně jakoby teďkon vařilo. Potřebujeme, aby nám to jenom tak probublávalo. Takhle probublávat to necháme zhruba nějakých 15 minut. Takže teď si uděláme vlastně to těstíčko. Těstíčko je velmi jednoduchý. Já ho teda budu dělat opravdu málo, protože ty prsa se budou potírat tím těstíčkem jenom ze spoda. Ne na té kůži samozřejmě. Takže já vezmu zhruba 3 lžíce hladké mouky. Tak, dáme radši 4. Lepší toho těstíčka mít víc než míň. Zhruba polovinu pytlíku kypřícího prášku. Špetku soli. Zhruba asi tak tolik, to mohlo stačit. No a teď vlastně to nejdůležitější, potřebujeme si tam přilít vodu. To znamená, že my nechceme to těstíčko ani moc řidký, ale samozřejmě ani moc jakoby tuhý. Takže přiluju trošku vody. Přelejeme víc, to je samozřejmě málo. Vypracujeme si jakoby těstíčko, které bude bez hrudek. Uvidíme na konci, jaká bude ta konzistence, když tak bychom ještě dolili kapku vody. Takže zhruba takováhle konzistence. Aby to těstíčko bylo jakoby tekutý, ne úplně moc, aby prostě na těch prsou samozřejmě drželo. Teď si do něj kápneme trošičku oleje. A už jenom jemně ten olej do toho těstíčka zamícháme. A tak to máme připravené vlastně těstíčko na ty kachní prsíčka. Takže tady máme ty naše prsa. Měl jsem je venku asi 2 hodiny. Takže jsou krásně vychladlí. Teď vlastně vezmu mašlovačku, potřu to prso ze spoda tím těstíčkem a dáme to smažit do oleje. Takže rozpálíme si olej. To oleje tam samozřejmě potřebujeme mít trošičku víc. A dáme si tam vlastně tu pomašlovanou kachnu, kterou mám takhle ze spoda pomašlovanou tím těstíčkem.
smažíme zhruba těch 5 až 7 minutek. Tu kachnu necháme teď chvilku ze spoda, pak ji zase obrátíme a tak dál a tak dál, aby ta kůže prostě byla čupavá. No a když máme tu kachínku nebo ty prsíčka takhle nahoře dokřupavá vlastně, jakoby ta kůže už je krásně vypečená, tak si to z toho oleje vyndáme, necháme to pořádně okapat a dáme si to na talířek s ubrouskem. Necháme to malinko vychladnout, aby jsme to mohli samozřejmě nakrájet tak, jako to krájí oni v tom bistru. Což doufám teda, že se mi povede. Takže já se pustím do rozkrojení toho prsa. Já jsem si tady nabrousil nůž, tak snad to bude stačit. Oni to dělají samozřejmě takovým tím sekáčkem, který má i větší váhu, že se na to dá krásně zatlačit. Zkusím si to nakrojit, jak oni to dělají. Ale jak vidím, tak mně to tak dobře nepůjde, protože jim to zůstane v celku. A to mě asi úplně ne, ale slyšíte, jak to křupe. To těstíčko výborně křupe, je krásně křupavý. A teď oni to ještě vlastně vemou a takhle to ještě prdnou na půl. A teď oni vlastně tím sekáčkem to na ten talíř nandají, takže já jsem si na to vzal lopatku. Dám si to také na tu lopatku. Tak, připravím si tady talířek z rýží. Rýži jsem dělal v rýžovaru. Je to basmati rýže. Mě chutná úplně nejvíc, má specifickou vůni. Tady mám k tomu tu omáčku. A tady teda tu kachnu na to opatrně takhle přesunu, aby se mi to nerozpadlo, i když se mi to rozpadlo. No, samozřejmě, nemám to tak hezky naservírovaný, jako to mají v těch asijských bistrech. Ty plátky, oni mají mnohem tenčí, já mám teda dost široký, ale musím teda říct, že jsem to dneska dělal poprvé. No a nezbývá samozřejmě nic jiného, než to prostě ochutnat. Ta kachínka, jak vidíte, vypadá velmi křupavě, a myslím si, že by mohla být dobrá. No takže já se do toho pustím. Ochutnám teda nejdřív omáčku, tam je strašně zajímá. A i samozřejmě chutnal, ale je pěkně hustá. Vidíte, že to není úplná voda, ale zase to není úplný rosol. Což, jak jsem říkal, nemám moc rád, že to hodně rosolovitý. To je fakt skvělý. Ta omajda je opravdu lepší ještě než v tom bistru, protože jsme ji dělali z toho vývaru. Já mám takový pocit, že v tom bistru dělají jakoby rychlejš. Nejsem si úplně jistý, jestli dělají z toho vývaru, protože si myslím, že ten vývar používají jakoby pořád na to dělání té kachny. Jo, že si opak nevyvaří, protože pak by museli dělat znova. A oni tu kachnu vlastně v těch restauracích dělají často, takže by ten vývar museli dělat znova a znova, ale tohle je skvělý. Je to prostě vývar z kachních prsou, no. Je to výborný. Já si to takhle pěkně poliju tu rejži, protože samozřejmě k tomu ta omáčka je určená. A trošku poliju tu kachničku. Takže jsem to takhle polil. Vidíte, že ta kachna vypadá skvěle, už se na to fakt těším. Uvidíme, jestli bude měkká, protože toho se bojím nejvíc. Kachní prsa není sranda připravit, přece jenom můžou stuhnout a nemusí být úplně šťavnatý. Tak, to prsíčko je dobře uvařený. Výborný. To je výborný. Je to fakt skvělý. A močím si to do té omajdy. To je výborný. To prso je fakt měkoučký. To je vláčný. Křupavoučký to těstíčko dole. Ta omáčka. To je fakt dobrá. Dneska jsem to dělal poprvé. A musím říct, že omajda je skvělá. Samozřejmě pro mě by bylo třeba zajímavý i zkusit to prso udělat ve stylu minutky.
To znamená udělat ho vlastně jakoby steak, ale tam zase asi nebudeme moc použít to těstíčko, protože by se nám to těstíčko si myslím, že přepalovalo. Ale zase tady je dobrý to, že z toho máme vytvořenou tu šťávu, která k tomu samozřejmě patří, protože pak byste si tu šťávu museli vyrobit prostě jenom z nějaký sojovky, rybí omáčky, z nějaký zeleniny a tak dál. A to už by nebyla samozřejmě tak dobrá. Takže tady to byla křupavá kachna, úplně stejně jako v asijském bistru. Ta příprava má malinko trošičku složitější průběh, nebo spíš zdlouhavější v tom, že se tomu maso musí vařit, pak musí chladnout, ale ten výsledek stojí opravdu za to. To by bylo asi všechno. Komu se video líbilo, dejte like. Komu se video nelíbilo, dejte 8675 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, a jenom samozřejmě recepty, porovnávačky, návody a tak dál, tak dejte odběr, budu za to strašně rád. Zdraví vás starý fotr a mějte se čus!